O to, co se ti nejvíc líbí. Můžeš se potom vybrat, kdo se ti nejvíc líbí. Dostaneš od něj pusu a musíš se ale pro ní přijít, aby dej kousek nad tebou. Ne, že se slíkni. Vole, co to máš tady, ty vole? Hej! Ne asi. Co děláš? Házím to potom zpátky, vole. Házím prasátka do okra. Jsi drobem ve zprávách, vole. Tak nebylu šikanová retorka. Chudinku, Janu. Tak co bude? Jo! Dělej! Rozjetolka! Potrž psa, prosím tě, ať mi nevylítne. Ne! Stačí, kašle na to. Ne! Brda! Nevidím to. Jak jsem to dělal na píci? Mám se otočit nebo ne? Nemůžeš! Dobrý. Věř! Dohoň ho! Dělej! Máme ho chytit! Hej, jděte do píči! Tak, bohužel! Ty vole. Super. Přidá se někdo?